Tak je září 2022, jsme ve Valticích, jeli jsme na Palavské vinobraní. Je to jakože taká mega akce. Jsme tady ubytovaní v Hlohovci ve vinařství Burjánek a půjdeme, je sobota, a půjdeme do Mikulova na vinobraní. Tak jdeme. Jsi mi zapomněla vzadu. Já tady dělám video a ty tady si zapomeneš. Tak jdeme v Hlohovci a máme to 5 km do Valtic, tak jdeme takovou trasu na nadraží, jo. Tak jsi mi zapomněla trošku. Hlohovec. Tak Hlohovec je za náma, vystoupali jsme tu takový kopec na kopci a teď už půjdeme po takové cyklostezce tady mezi vinicema. Tu i nahoře jaké posezení, občerstveníčku. Marketka si dává kafe. Jsou vystoupal nahoru a tady jsou vinice, pěkně vidět. Cesta po krepujem. Marketka dole. Very. Tak moje tepovka jako je pryč. A museli jsme zastavit, protože marketka si dala. Jo, co jsi to tu dala, tu šťávu, jak se to jmenuje? Kafičko. Jo, tak je tu burčák, jo, tady my máme burčák. Všimněte si, že jenom jeden, já mám svůj hrnek s kafičkem. Takhle to vypadá. Jsme přímo u vinohradu, vede tady stezka taková. Jsou takové řádky pěkně. Víno obrané od kraje. Jako asi taková daň, že to tady mají. Jsi tam jednu kuličku a to je zhnilá. Jo. Mají to stříkané, lásko, říká paní. Tak to už nám bude blbě. Jsou takové stezky mezi vinicema, mají to pěkně značené, že jsme z hlavní cesty zahlí a jdeme tady do vinic. Furt tady střílejí špačky, je tu kraval. Hrozný, jsou stříkané, takže už jsme měli dvakrát průjem a dobrý, jinak. Ale jíme je dál. Došli jsme tady k Belvedere Valtice. Tu pěkné je to po cestě. Otevřeno. A možná tam bude taky nějaký košt. Jsme ve Valticích na nádraží, kole a pofičíme vlakem na Mikulov. Tak jsme na nádraží Valtice a Hokkaido už přijíždí. A budeme nasedat. Už jsme v Mikulově, v centru, už to tady žije. Teď jsme šli kolem burčaku. Na tím dobrý, že? Lásko, točíme. Dobrý. No a to se vlastně vyšlo tady se má taky. Tak máme burčaček koupený. Koupili jsme tady. Kde si beri? Tady. Tak ochutej. Dobrý, co? V letě se, v zimě teda se budeme na to koukat a budeme vzpomínat, jak nám chutnalo. Hej, dobré Palavské vinobraní. A jdeme tady nahoru starého centra. Jo. A do Brudky. A nějaké jídelko si zajdeme. Popíme burčák a slavíme vinobraní. Ještě není moc lidí, to tu tak procházíme. Všude plno stánků, dobrod, ochutnávek, vínka. A tady možná nějaká restauračka. Jdem kouknout. No tak co se týče Andrejky, tak tam ještě ty letě nevyhasly. Já hořím plamenem, vole, víc na slíčka, zjavím. Jsme na námku. Mumraj. Lásko, to je mumraj, že?
Jo, ale mám hlavu. Jo, mazec. Šlapem tady nahoru na zámek se podívat, všude je něco, všude nějaké akce. Uvidíme, co bude tady na zámku. Jsme teďka objevili vzadu ten kozí hradek, co jsme nenašli. Tady je takový výhled pěkně na střechy Mikulova po cestě k zámku. Už jsme nahoře. Parádní ten. Jsou kola, na kterých jezdili vinaři vždycky z koštovaček. A nějaké naučné texty. Tak máme vyluštěno a splněné úkoly vinaře. Jo, děkuji. Ukaž, Vaneško. Co? Ukaž, tak jo, super. Díky. Je stanové ležení, se jdem na to podívat. Tady mám znalec vína, palavský soutěž, kdy to máš devery. A máme taky, takže super. Nějaké dobrutky, čokoládky. Tvoje mňamka, že? Braná povinnost zasáhla i královskou gardu. Civilisti v cestě. Takže je neděle, jsme tady třetí den. A co jsme si to dali? Koblišky slaný karamel. Koblišky slaný karamel. Ale jsou čtyři, takže dva a dva. Takže... Dva a dva. Takže jo, a my si to tu procházíme, dneska už tu je míň lidí o hodně a je to super. Stage, kapela. Se ještě podívat jednou. Do Mikulovského zámku. Že to tu trošku žije. Krásná vyhlídka na Mikulov. Tam vzadu máme Dody. Tak poslední zákaznice na burčák. Všichni mají takové malé skleničky. Marketko, ukaž skleničku, jakou máš. No, takovou největší úplně. Takže poslední klip jako z Pálavského vinobraní 2022. Nebudem fotit, můžeš se hýbat. Takže moc se nám líbilo, byli jsme tu teda od pátku, sobotu, dneska je neděle. Super záležitost, budeme jezdit každý rok, líbí se nám, ne? Cestovatelkou pro Hero 7. Všem to přijde doporučujeme. Ať žije víno.